Určitě si někteří z vás pamatujete, co se stalo minule, můžete to zrekapitulovat za mě. Tak ne, no. Jistý elf, jeden trpaslík a druhý pravděpodobně člověk, trpaslík, nerad to říká, dostali velice důležitý úkol. Měli v armádě najít několik zběhů. Co se tak různě poptávali po táboře, tak postupně začaly vycházet najevo pro některé ne zrovna příjemné informace, jakože třeba mezi uprchlíky je pivkovo mistr a že s nimi má i něco společného Paxovo dcera Diana. Co přesně, ale to nevíš. Podařilo se vám získat na cestu nějaké věci a nějaké věci navíc? Když jste hezky poprosili Sindriho, místního trpaslíka alchymistu, tak se vám na něm podařilo vyžebrat nějaké lektvary. A vydali jste se na cestu do bažin, kam vás zavedly stopy zběhů. Po chvíli putování jste tam našli jednoho z těch lidí, pomocníka místního provianťáka, kterýho tam docela hezky ožírali krysy, a kterého se vám podařilo zachránit jen proto, abyste se následně do něj pustili s výslechem. Se ptali na cestu. Ptali jste se na cestu a mimo to jste zjistili, že je vlastně tvoje dcera vede. Že to ona tak nějak jako dala dohromady tenhle ten kšeft. Nechali jste ho žít a on slíbil, že se vrátí do tábora i se začal jako plazit tím směrem, kam došel, to už nevíte, protože jste se věnovali svojí vlastní cestě. A do večera jste ještě kus zvládli dojít. A díky stopařským schopnostem Paxe se vám podařilo najít i docela příhodné místo, kde se můžete na noc utábořit. Je to na vás. Vlastně vezme první hlídku. No, asi někdo z vás, protože, jak je známo, vidíte ve tmě. Jo, když bych měl nějakou magickou sekiru, která by mohla hlídat za mě. Zase pokud nechcete riskovat mlhu, tak budete muset být zalezlí ve spacáku. Takže hlídka by byla spíš jako o poslechu než o vidění. Ale můžete být mimo spacák, to už je tak na vás. Ivko, ty jsi ještě mladý, máš dobrý uši. No. Takže si vezmeš prostřední hlídku. Jako mezi váma. No to šlo. Jakože uprostřed se nejvíc potřeba poslouchat? Přesně. Jo, taky se nejméně vyspíš. No tak jo, takže mě někdo zbudíte? Já tě zbudím. Nesnáším přerušovaný spánek. Takže dobrou noc. Já bych si ještě potřeboval jenom něco rychle zařídit venku, než přijde ta mlha. No, tak makej. A Pivko si točí ven a najde si nějaký místo rozumný, kde není úplně ta bažina, ale tam aspoň nějaká trošku jako pna. A de facto jakoby zaboří do ní ruce a chvilku se soustředí a snaží se nějakým způsobem vlastně z té země si dočerpat svoji energii a pomalinku potom ty ruce začne vyndávat, malinko to září a vidíte, jak to prostě do sebe pomalinku je. A pak zaleze zpátky do spacáku spokojený, vlastně nabitej na další. Já teda mezi tím, co on se modlí, to mě nějak jako zvlášť nezajímá, tak protože mám lano a mám náčiní na vaření,
tak najdu, pokud našli dobrý úkryt, že jo, protože Pax prostě je expert na tohle, z toho se furt někde schovává, tak bych tam na nějakém příhodném místě to lano pověsil s tím, že tím lanem protáhnu uši těch hrnců a pánviček, co mám, aby kdyby se na nás někdo chtěl připlížit, tak ať udělá bordel. A budeš sušit nádobí? Jo, já jsem to tady v té břečce předtím umyl, zatímco si se modlil a ty to tady nechám vysušit. Modlil není úplně jako asi to správný slovo, no já tak nějak jsem spojený s tou zemí, ale chápu. Jo, tak u nás to tak vypadalo, když se tam někdo modlil, no dobře. Každopádně asi jedno. A pak teda taky zalezu do spacáku. Takže všichni tři si zalejzáte do spacáku. Chceš ještě něco taky, Paxi? Ale já jsem tak kouknul jenom po okolí, jestli jsem nenašel nějakou zajímavou bylinku, co bych mohl přinést Sindrimu. Když si tak stěžoval, že pláně jsou mrtvé, tak jestli to tady nevypadá jinak. A jestli mě něco vysloveně nepraštilo do očí, tak já se chystám ke spánku. Hoď si postřeh nebo stopování. Můžu přečíst Orlí zrak? Můžeš přečíst Orlí zrak. 8, 11, 14. Vy jste si utábořili na takovém jako celkem větším ostrůvku. V těch bažinách, takže se tak nějak jako po něm projdeš. Přece jenom už se jako celkem šeří, i ty bažiny jsou takový celkově docela tmavý, je tam taková zvláštní atmosféra. Ale když takhle jdeš jako kousek směrem, kterým byste měli teoreticky dál pokračovat, najdeš tam takovou docela zvláštní bylinku. Ty nějakým způsobem ty bylinky trošku znáš, je ti povědomá, ale jsi si jistý, jako že by neměla být zčernalá. Zčernalá, říkáš? Mhm. Do baťušku. Teď neřekne víc. A chystáte se teda ke spánku. Postupně... Já teda první nespím. Postupně se střídáte v hlídání. Vren vzbudí Pivka na stráž. Pivko následně Paxe. Ti z vás, kteří spí, ale nemáte úplně příjemné sny. Nevíte, čím to bude, možná celkovou atmosférou těch bažin. Vrene, tobě se zdá oboji. Vládci zaútočili na důležitý most a začíná se jim docela dařit odrážet obránce. Ti jeden po druhém umírají. Nakonec zbýváš jenom ty a tvůj velitel. Zabíjíš a zabíjíš. Na kraji ale zahlédneš malou dívku. Černými kudrnatými vlasy, jak tě sleduje. Ty ale musíš bojovat dál. Otáčíš se s rozmachem. A tvá halapartna se zasekne do nohy velkého barbara, který se kácí k zemi. Znova se otáčíš. Ostří míří na tu malou dívku, která se na tebe dívá pohledem někoho, kdo nemá absolutně co ztratit. Víš, že svou zbraň už nedokážeš zastavit. Ta dívka se na tebe usměje. Uhni z krčku! Náraz. Bolestivý dopad na zem. Hračka, kterou si snesl, ti vypadne z ruky. Nemůžeš dávat bacha, ty mrňavej šmejde! Vrazil si do mě! Cítíš rány a jak na tebe lejou vodu. Trpajzlik se počůral. Začne se všude ozývat škodolibý smích spousty dětí a další nadávky. Skrze skupinu dětí
Zase zahlédneš malou, možná 6letou holčičku, která se na tebe dívá s lítostí. Nesměje se ti. Dopadne na tebe několik bolestivých ran, pak už jen vidíš, jak tvoji hračku hází na docela vysokou skříň a odcházej pryč. Zahraj, prosím, zahraj mi něco. Usmíváš se. Tvůj starší bratr se natáhne pro kytaru a jeho prsty začnou drnkat příjemnou melodii. Vezme tě za ruku a nechá tě s ním hrát. Cítíš ohromnou radost a nadšení. Sám sebe slyšíš říkat: Mám tě ráda, Kápě. Já tebe taky, Delio. Dál se převaluješ už v ne úplně klidných snech. Pak si procházíš vesnicí a na kožený šňůrce ti tiše cinkají 2 prstínky. Ten druhý si tam pověsil teprve včera. Zamíříš do lesa na místo, kde si pohřbil Leto. U jejího hrobu ale stojí malá dívka s černými kudrnatými vlasy a na hrob pokládá květiny. Zvedne hlavu a zvláštním smutným pohledem se ti zadívá do očí. Bán a Ší se na tebe otočí. Oba dva současně zakroutí hlavou na znamení, že ze zajatýho vládce už víc nedostanou. V dálce slyšíš údery kladiva. No tak vládce vezmeš a táhneš ho k místu, kde tví společníci stloukají kříž. Vezmeš kladivo, dlouhý hřeb přiložíš vládci k zápěstí a začneš zatloukat. Potom druhá ruka a nakonec nohy. Něco upoutá tvoji pozornost a když se ohlédneš, stojí tam malá černovlasá dívka. Ten pohled znáš hodně dobře, takhle se dívají ty, kdo ztratili absolutně všechno. Otáčíš se zpátky, aby si dokončil svou práci. Na kříži leží přibitá Diana. Prosím, neodcházej. Tvůj starší bratr rozpřáhne ruce a ty mu skočíš do náruče. Cítíš smutek, cítíš strach. Nechoď. Musím. Slyšíš jeho hlas. Zavrtáš mu hlavu do ramene, drží tě a hladí po vlasech, jenže tentokrát tě to neuklidní. No proč? Proč chceš jít do války? Musím. Musím nás ochránit. Někdo to musí udělat, Delio. Vrátím se k tobě, ano. Přikývneš a zvedneš uslzené oči. Vrať se, popotáhneš. Mám tě ráda, Kápě. To já tebe taky. Další sny už jsou jenom směska obav, pocitů. Pivko. Konečně přišlo to, na co si tady celou dobu čekal. Konečně nastal útok na pevnost vládců. Proslavíš se a vysloužíš si konečně pořádný jméno. Obrana byla silná a padlo mnoho z vašich, ale přesto jste dokázali prorazit dovnitř. Uvnitř ohromné pevnosti probíhá neuvěřitelná bitva. Odrážíš útok, vracíš ho, vládce padá mrtvý k zemi. Něco zaslechneš za sebou. Rozmáchneš se kladivem a prudce se otáčíš. Za tebou stojí malá, kudrnatá dívka s vlasy jako úhel. Dívá se, jako kdyby jí vůbec nevadilo, že za chvilku umře. Zahlédneš jenom drobný úsměv a tvé kladivo nedokážeš zastavit. Slyšíš jásot? Nakopejte jim do prdele! Ozývá se z davu trpaslíků, zatímco ty jdeš vedle svého mistra za elfem, kterýho jsem poslala královna Lesary a který přišel požádat o pomoc v boji proti vládcům. Hrdě si neseš kladivo přes rameno a s úsměvem se rozlížíš po davu. Než tam malou dívku. Mezi ostatními vyčnívá, protože očividně je člověk. Dívá se na tebe smutným, ublíženým pohledem. Proč s námi začali válčit? Ptáš se, zatímco se díváš z okna. To je složitý, Delio. Slyšíš svého bratra. Za spoustu hodně ošklivých věcí může Lesary. Ale spoustu jsme jich udělali taky my. Jenom to ani jedna strana nepřizná.
Proto šel Kápě do války. Jenom přikývnutí. Říkal, že se vrátí. Do očí se ti řinou slzy. Bratr tě sice pevně obejme, ale ty to nedokáže zastavit. Naplňuje tě smutek, zoufalství a beznaděj. Trvá hodně dlouho, než se dokážeš uklidnit. Půjdeme si hrát do naší skrýše. Zvedneš hlavu, utřeš si slzy a jenom se slabým úsměvem přikývneš. Víš co, řeknu mistrovi, že mi není dobře. A zůstaneme tam do večera, jo? Usměje se na tebe bráška. To tě rozveselí a když si pro batoh začneš do něj dávat věci na svoji tajnou výpravu. Otáčíš se na usmívajícího se bratra, ale úsměv najednou zmizí a Dante se kácí k zemi. Srdce, jako kdyby se ti na okamžik zastavili. Přeběhne ti mráz po zádech a sevře tě hrůza. Poslední, co slyšíš, je tvůj vlastní křik. Kdo hlídal poslední, prosím, hoďte mi postřeh. Dvanáct. Snažíš se poslouchat okolí a celkem hlídat. Vidíš, že se tví společníci jako trochu převolují ze spaní. Přece jenom asi chápeš, ty si taky neměl zrovna nejpříjemnější sny. Bažina je podivně tichá. Čekal bys tu zvuky nějakých nočních zvířat, ale neslyšíš nic moc, když zaslechneš slabý zacinkání. Tam, kde váš společník nastražil pasti. A po chvíli další a další. Jak dlouho spím? Jak dlouho nespím? Jak dlouho spí oni? Jsi si jistý, že ještě se nerozednilo. Je to asi tak hodina, co budeš vzhůru. Cinkání se opakuje. Slyším ještě něco? Po chvíli už slyšíš, jak vám něco přebíhá přes spacák. Ruku na Verena. Zamelu s ním. Co se děje? Svoje zvonkohra. Zaslechneš to i ty. Zase zacinkání a něco vám přeběhlo přes spacáku. Jaká? Kdo to je? Zaslechnete jako chroupavý, trošku trhavý zvuk, jako kdyby se něco zkoušelo prohryzat přes váš spacák. A slyšíte to na vícero místech teďka. Jak zavoláš, kdo to je, nebo jak řekneš, kdo to je, probudí se spousta pohybu. Přes spacák vám začne probíhat velké množství těl a něco se snaží dostat dovnitř. Jak jsou těžký? Cítíme tu váhu? Jednotlivě jsou lehký. Když jich tam začne běhat víc, tak už to začínáte trošku cítit. Ale nic, jako co byste nedokázali zvednout. Někdo tady ruší můj spánek! A vyrvu se normálně ven, samozřejmě přes zip normálně a vyrvu se ven, nasranej. Je ještě mlha a kolem vás je spousta krys. Hodíme si iniciativu. Já myslím, že teď už jsme Pivka vzbudili a nikdy bychom nechtěli. Myslím, že určitě probuzený. No. Taky. Kolik? 5 a 5. To mají tady všichni 5, já mám taky 5. Já mám 1, v pohodě. Máš nulovou obratnost? Já mám krásnou nulovou obratnost. Odpovídá to tebe, akorát vzbudili. Jako máte vy 2 obratnost? Zilč. Kolik? 0, 0. Takže ty budeš třetí.
A holky mají 3, takže holky jdou první. Jak se prorveš ven, najednou se prostě na tebe vrhnou, začnou prostě po tobě všude líst a začnou tě kousat. V jakou máš základní obranu, prosím tě? Základní obranu mám 5. V Ren. 4. Máš to pouze za 6 životů. Fakt tě pokryje hejno. Všechno, co dokážete, a věti. Ha! Pokryje tě. Ty to asi uvidíš, Paxi. Ty si tam přece jenom jako lezeš vedle ven. Pivko teďka jako rozlepuje oči. A vidíš, jak Vrena pokryla spousta hnusných krys. Už jste je viděli předtím, ohryzávali toho provianťáka. A pak si na řadě. Ale určitě jsem spal s šavlí. Jako s lukem asi těžko, protože to není skladný. Ale s šavlí, a ta šavle není tak dlouhá, takže tasím jednoruč a rovnou z toho tasení sekám. Po první, co uvidím. Tak si hoď. Zkusíš tak třeba neseknout do živýho. Ano, 8 plus 2, vlastně plus 3 je naostřená na první zranění. Mhm. To je hezký. Ale jak ty se rozmach sexy, jak jich je tam hodně, tak si rozpůlil, tak doslova rozpůlil několik těch krys. Ty tam zůstávají ležet v krvi mrtví. Ale zven, abych nepřekážel Pivkovi. Vrene. Mám pořád nějaký na sobě, předpokládám. Mhm. Je tam nějaký strom poblíž? Určitě ano. Já se asi dokážu zorientovat, protože i přes ty rány tak Vren vypadá jako, že prostě další pondělí. A rozběhnu se proti tomu stromu a tam, kde cítím, že jich mám jako nejvíc, tak chci prostě napálit vší silou do toho stromu, rozmačkat je o sebe, mezi sebou a tím stromem. Hoci. Asi si ho normálně na zranění. Luk. Jako proti tomuhle nebudou mít obranu, takže... 6 to začíná. a 4 je 10 plus síla, bez, když nemám zbraň, takže 15. Hoho. Ale ty se prostě ošiješ, koukneš, že je strom, rozeběhneš se. Vidíte, jak on tam, Pax tam prostě, teda Pax Vren, hodil pacáka o strom. A pod sebou slyšíš docela hnusný křupání a čvachtání. Když jsi si vybrali zrovna břicho, protože je to tam měkký a spousta jich byla na břiše a ty si spoustu rozmačkal. Pivko. Yes. No, Pivko už teďka vyskočí s tím kladivem ze spacáku. Vidím a předpokládám, že teda vidím tu scenérii, jak Vren tam napálí do toho stromu. Jo, a má vidíš, že měl na sobě spoustu krys, tak prostě skočí o ten strom a vidíš akorát, jak ta jedna krysa z něj také se skakuje dolů a utíká někam pryč. Jo, a má ještě na sobě nějaký, nebo už to se třás teda v tom případě? To vidím. Ještě na něm držej, ale jsi si jistý, jako že živí už nejsou. Jo, tak v té chvíli se podívám, kde, ohlídnu se, kde ten největší zhluk. A protože Pivko se relativně jako rychle učí od svých společníků, tak druhou rukou vyvolám hlas víry. A do toho největšího zhluku, který se k nám blíží, tak udělám postílenej, je to 15, prosím tě. Ale těch hluků si všimnul, že tam je několik. Nějaký kukovac nejbližší, no, prostě. Jo, jeden tak nějak jako se vrhnul na Paxe, který se tam začal účastnit.
A dva takový se tam pohybovali okolo. Na jeden si tam zařval, víš, jak se ty krysy vyloženě zarazily. Chvilku tě pozorovali, a pak se ten zhluk normálně rozprch. Já si myslím, že to nebyl tak dobrý řev jako ten můj. Mě naučil pan Vren! Jste na řadě další. Dobrý, Pivko, dobrý. A jsou na řadě ty krysy. Ten zhluk, který je u Paxe, tak ty se na tebe prostě vrhají, snaží se po tobě šplhat všude možně. A nechci házet desítkou. Můžu se kryt? Máš aktivní obranu. Dobrý. Kolik jsi hodil? 10. Takže to máš za 8. Ty po tobě lezou, ty je schazuješ, prostě jako co jde, tak prostě schodíš a rovnou zabodneš. Hodně se ti toho podařilo odrazit, ale není jich málo. A spousta těch krys tě pokousala. A ten druhý zhluk se rozeběhne a zamíří na Pivka. Můžeš mít aktivní obranu. Jo, určitě si můžu. Ale. To je 10. 19. Je tam 6 teda v tom. Hezký. Ale vidíš, jak oni na tebe běžejí, ty prostě se jenom jako rozmáchneš takhle, rozletí se to stranou, pár těch krys a zbytku dokážeš celkem snadno už uskočit. Pak si. Ale proti hejnu. Jestli něco visí na mě, tak to odseknu. 6. Dobře, takže na kostce 20. 6 plus 2. Začínám tě chápat, jak jsi se cítil. Jsme hráli tedy. Ale ty to tam prostě smeteš, ty seš v tu chvíli jak sekačka. Prostě jedeš, trháš to ze sebe, zapneš, zlomíš vás, zahodíš. A šavle je ostrá a vlastně je to jenom o rychlosti. Jako vy dva, co vidíte pak se, tak fakt je to vlastně jenom o rychlosti. Přesně tak. V podstatě dokážeš ze sebe dostat všechny, nějaký ještě přežili a snaží se na tebe dorážet, ale to, co bylo pro tebe jako nejvíc ohrožující, tak to si dokázal ze sebe dostat. Vrene. Kde jsou nějaký další svině? Vidíš tam v podstatě jenom ty dvě hejna, jeden otravuje Paxe a druhý Pivka. Pak jsi v pohodě, v tom případě běžím na Pivka a normálně prostě tou rukou jako trám, akorát že krátkou, tak tu z něho takhle chci zjebat s vykřikem. Všechny vás tady dojebu! No, Pivko. No, já mám pořád aktivovaný ten hlas víry a protože jsem viděl, že to krásně funguje, tak prostě to, kde vidím, pokud jsou ještě nějaký na mě, tak seřvu tyhle, pokud jsou někde u toho spacáku, protože ten potřebujeme celkem jako nutně, tak bych věřoval ty, co jsou u toho spacáku. To pak když tak ve tvým kole. No, jo, promiň, já myslím, že mám to. Jo, já s tím počítám, no. Jenom Vren si prosím hodí na útok. To jsem právě neviděl, co se teďka děje. 6 a 2 je 8, 13. Ale Pivko, ty se otáčíš, vidíš, jak na tebe omaně na sraně běží Vren. Už si chvíli jako myslíš, že to prostě schytáš i ty, ale začne prostě z tebe ty krysy strhávat, prostě čopne, odhodí a jede a krys jako docela rychle ubejvá. A zbývá jich už jenom pár. Rovnou to v té dlani jako takhle drtím. Všude krev. Už jich tam moc nezbyde a ty na co ještě zařveš, tak to už se pak dorozprchne.
jestli se to rozprchne, tak já se pak obrátím na Vrena. A protože si ještě neuvědomuji, jak to vypadá, tak na ní zařvu normálně tím, ještě jak mi to dobíhá ten adrenalin. Dobrý to bylo, že jo? Pardon, to jsem nechtěl! Deaktivuju to. Gratuluju, teď o nás ví celý močál. Hele, jako bohužel no, jako tohleto vidíš toho kamaráda trpaslíka před tebou, jak na něho zařveš. 6. Yes. 16. A prostě normálně na obličeji do toho, jak máš před nosem tu helmu, no. Mám Ale- obranu? Já Nebo myslím to jednak, že jsi to nestihnu. nečekal. Jo, to určitě ne, no. Kolik máš základní obranu, prosím tě? Já mám 9 se vším. Základní je bez čeho? Počkej. To je Bez zbroj skrytu. plus obratnost. Jo, tak to mám 6. Au. Hele, schytáš to pořádně. Možná ti to jako vyloženě ohne ten nánosník tady. Nos ti to vlastně tím nánosníkem zlomí. A hoď si asi na odolnost, jak to vydržíš. A vlastně poprosím hod na odolnost vás všechny, protože jste ještě vylezli do mlhy. Čistě odolnost? Čistě odolnost, můžete výdrž. To máme, protože hrajeme u Svobyho. Vydrž. vole. Aha. 17. 14. Hele, Vrene, jako ty jsi nejvíc v pohodě, nějaká mlha, jako co to vůbec je? Pivko, tobě mlha úplně nevadila, ale jako Vren tě docela složí. Nejdeš, Tam. složí tě, prostě padneš na znak, vnímáš okolí, ale máš prostě jako ten nepříjemný hukot v hlavě. Chviličku to trvá, než nastoupí bolest nosu. Já myslím, že mi takhle zvoní ta hlava, jak mi to rezonuje v té helmě. jo. Přesně tak. Pak si, tobě v té mlze není úplně nejlíp, ale jako držíš se. Nějakým způsobem to zvládáš, ale prostě je tam strašná zima, cítíš prostě, jak se začínáš klepat. Ale držíš se. Co naši domácí mazlíčci? Rozprchli se a kromě těch mrtvých tam v tuto chvíli nic dalšího nevidíte. Kurva, A- řváme! Do prdele, na něho ne. A přistoupím k Pivkovi, který ho chci zvednout hned. A tam ležím asi. Já se na něj kouknu. Je středa nebo čtvrtek? Sobota, ale to je v pohodě. V sobotu jsou vždycky uchtičky ze šodo. Jo. Tak teď z tebe skoro bylo šodo, mladý. A je to možná Já, jsem, to, co budeš jíst následujících pár týdnů. já si toho moc nepamatuju, ale nějaká ta krysa mi musela dát strašnou ránu. Přesně tak. Ale vidíte, jak ten nánosník mám vyloženě takhle vohlej. No Tak nic, ale- hele, dobrý. Já si hodím na léčení. Mám 18 na léčení. A jestli to teda jsem přehodil nějaký to jeho zranění, tak mu přidám 6. A myslím, že to si zač- přehodil určitě. Začnu tím, že mu srovnám nosík. A pak prostě nějak ho trošku opucujem. Hele, máme ten alkohol, takže tím bych skoro možná začal nějakou dezinfekci a očistíme ty rány. A až se začne probírat, že už je funkční a při smyslech, tak já budu pokračovat se sebou. A Já si též spálím adrenaliny na léčení. no, A dobrý. dáváte se tam dohromady. Očišťu ze sebe krev. Jak jste na tom, chlapi? To mi řekni Tohle můžu ty, dělat celý den.
Jseš na to? Já vlastně docela v pohodě, já si tam faču nějak ruku, hodil jsem 17 na to druhý léčení, takže si s dovolením taky přidám 6. Vždycky, když přehodím tu past, tak si přidávám vlastně to, kolik mám v té dovednosti. Mhm. A ideálně bych ten spacák přines nás aspoň přehodil, nebo něco prostě, ať jako v té mlze asi úplně nejsme. A Ona je koukám, vevnitř kožešina, takže ta vás svým způsobem zahřeje. V podstatě je to vyrobený z několika vrstev, mějšek je kůže. Asi tam vevnitř budou prostě nějaký deky, aby to bylo co nejvíc izolovaný a úplně vevnitř je kožešina, aby vám prostě nebyla zima. To byla hrozná šlupka. no, to jo, Když tu dáš, zkontroluješ, vidíš ten nánosník, jak je fakt jako vohnutej. Ale jak se hejbe nos, ty vole. No, tak s ním takhle nemel, teď jsem ti ho rovnal. Počkej. A já teda už zkusím léčivý ruce. Ještě, protože ten nos ještě jako není úplně jako fit. To není, no. Maria, počkejte. A 1/6. Krása. Já mu mezi tím srovnám, vezmu, jak založil tu helmu, tak ji vezmu a takhle jako úplně jednodušeji narovnám. Jo, hele, jako nový. Lepší. Jak Jo, od jako- ostří, jak se jmenovala ta No, příčna. no, tohle kovali u nás. V Šedoskalách. To je první válečný zranění? Já nevím, jestli říkat válečný boj s krysama. Válečný, je to na válečný výpravě, tak je to Chápeš? válečný zranění. Když se někdo bude ptát, tak je válečný. Jo, to bych mohl říct, protože víš jako... Ale já bych nerad, abych dostal třeba jméno jako křivej nos, to je jako, ale pivko možná lepší. Julius Pivkoc. Je to, jak říkal Pax, si na to nešahej, nebo to nebude křivej nos, ale plandavej nos. Já už to mám dobrý, ale pak si, co máš s tou rukou? Ale... Jako, jestli na mě chceš plejtvat, tak plejtvej. A mám teda spousta asi nějakých škrábanců kousanců. Já se spíš podívám právě, protože vím, že to byly ty krysy, tak jestli třeba tam nemůže být nějaký zánět, protože oni na těch zubech mohli být, nebo v té hubě, prostě něco. Takže spíš ještě jako i z tohoto důvodu. Takže pravděpodobně teďka to nebude úplně, že by to léčilo životy, ale že by to stáhlo tohleto, prostě nějakou tu... Hele, asi si házet úplně nemusíš, ty vidíš, že pak si to dokázal docela zkušeně ošetřit, vidíš, že si to prostě i přelil alkoholem kvůli dezinfekci, Jo. takže jsi si jistý, že prostě žádný svinčík se do toho nedostal. Jo. Jako, asi když jsi mě viděl, tak není to jako fraktura s arzenem, ale určitě nějaký medic bývalej kdysi dávno tam je poznat. Jo, ale to je docela dobrý. No, kdybys chtěl, tak ti můžu zatáhnout to ještě trošku víc, no. Ale jestli chceš, klidně. Já. A vidíš, jak prostě pivko šáhne do svojí kabely, vyndá takový flakónek a asi k tvýmu údivu ti prostě začne do té rány otevřený sypat písek. No, hele, počkej. A pak na ten písek přiloží tu ruku a cítíš takový jako krásný teplo, který se tam rozlejvá v tom. A když dá tu ruku pryč, tak je tam vlastně taková krusta, která se tam udělala, tu sundá a tu ruku pod tím máš poměrně pěkně vyhojenou. Když jsi mi přidal aspoň 2, tak jsem na plných. Máš přesně 2. Přesně 2. Ale už jsem slyšel o tom, že se do ran sype sůl, ale o písku a že by to mělo tyhle účinky. Jenom slyšel. A Vrane, ty jsi v pohodě? Viděl jsem, že jsi měl někde na břiše. A já si Vren se tak jako na sebe podívá a tu jeho tvrdou kůži prostě ani neprokousli. Jenom otisky těch zubů, jako, ale tohleto starýho Vrena jenom tak nezastaví. Pár myšítek. Jo, ty jsi drsnej, skoro bych řekl jako trpaslík, ale nevím, jestli to je na místě. Aby tě to neurazilo. Ty jsou fajn, ale já jsem drsnější. Ale kdyby náhodou se něco stalo, tak furt ještě máme ten léčivý lektvar, mám ho v baťohu, tak... Tím šetří.
Pořád máme dost obvazů a šití a dezinfekce. Jo, když by vám fakt jste měl nějaký problém, tak mi řekněte, já si nemusím všeho všimnout, tam taky nevím, s čím vás že ho otravovat. To se nebojí. A tohle to je fakt super, děkuju, je to jak nový. Ale do východu vám zbývá asi tak ještě 3/4 hodiny. No. Postupně, jak vychládáte z toho boje, tak se jako do vás všech začíná dávat docela velká zima. Co by to chtělo ještě zalíst někam do tepla. Nic, ještě to pojďte chvíli dospat, aspoň vy dva. Jo, určitě zalehnu. Já už spát nejdu. Ale jako budu ve spacáku, ale už nebudu určitě spát. Já určitě nebudu spát na břiše. Takže pivko se dospí. Ale jestli vidím, že pivko spí jako... Co to tam bylo? Instinkt. Byl jak instinkt někoho úplně jiného. Když na mě někdo řve, tak reaguju. Co? Je dobrý si pamatovat. On si to taky už bude pamatovat. Instinktivně. Vonko hra dobrá. Do rána už nic se k vám nepřiblíží. Se nedivím. A už bych se k nám taky nepřiblížil. Se divím, že pivko se přiblížil. Protože má jenom jeden spacák, nebo máme jenom jeden spacák. Jak přijít k vážnému zranění, tyjo, a nepotkat se s nepřítelem. Ještě si to nepamatuje, tyjo. Jakým způsobem ještě chvíli odpočíváte? Ten spacák si jako celkem i rychle zahřejete, takže ten nepříjemný pocit z mlhy odeznívá. Ren poměrně jako aktivně evakuuje vzduch ze svých vnitřností, takže to zahřívá rychle. Takže je tam po chvíli velice teplo a velice nedýchatelno. Ať se naštěstí na smrad zvyklej. I smrad vnitřností, takže... Možná Vlastně Pivko má takový těžký sny, úplně jiný, než jsem udělali předtím. Zdá se mi v fazolích, nevím proč. Ale nějak už tam přečkáte zbytek té noci. A Pivko, ty se pak i taky asi sám od sebe probouzíš do dalšího dne. No, co dál, chlapi? Nic, máme tady spoustu snídaně. Jo. Táta z toho vždycky dělal polívku. Zase nemám úplně čas. A něco opít na ohni bychom mohli. Jsem to viděl. Vylezu ven, jestli už tam teda není mlha, nejdřív kouknu, a jestli mlha je pryč. A vlastně kdyby tam ještě něco bylo, tak vylezu ven. A jímám se sundat tu svou past, složit to. A v podstatě některé ty krysy, které i po mým drcení v dlaních zůstaly celý, tak je jako zvednu nějakou, co vypadá nejcelější, co třeba jenom pak zlomil páteř. A jenom ji jako prozkoumám, možná vezmu nožík, rozříznu ji jako břišní dutinu a má šáhnu jako dovnitř, tak jenom koukám, jestli vypadají jako nakaženě, nebo jestli vypadají prostě jinak než normální krysa. Jsou o dost větší. Vypadají, že jsou uspůsobený na pobyt pod vodou. A jako ten vnitřek vypadá dost odporně. Není to normální červená krev, teče z toho takový hnusnej nazelenalej sajrajt. A jako už od pohledu na to úplně nemáš chuť. Jako, já bych si to dal, ale Zkusit to můžeš, ale lepší bude asi, jestli máte nějaký zásoby a hodím to někam do vody. Ale vedle zvířata, co žijou v mlze.
úplně nechceš. Tam, kde dopadnou ty Prošlo, dvě, prošlo varem. tam, kde dopadnou ty dvě těla najednou, prostě začne ta voda chvilku vřít. A pak je klid zase. No, ještě, že máme železní zásoby. Vytáhnu nějaký to sušený maso a tyhle ty věci. No, já si omeju ruce a taky do sebe klofnu nějakou zásobičku. No, já se najím a zase se trošku jako připojím k zemi a doplním si zásobu energie. Takže ty se tam v klidu pomodlíš. Není zrovna hezký den. Ty bažiny jsou celý takový zešeřelý. Je tam taková přízemní mlha, ale jenom obyčejná mlha. Ale vždycky jsem to chtěl udělat. Předpověď počasí. 10. Ale Jak dnes bude? myslíš, že asi tak za 10 minut začne pršet. Pánové, připravte se na dešť. Vydrží nám dešť? Až do... Já si hodím. Hele, myslíš, že vydrží tak jako dopoledne a pak to budou jako zataženou místy přehaňky. Takže dnes zataženou místy přeháňky, místy krysy. Za 9 minut a 58 vteřin si nadávám kapucu. Já vyndám ten měch s tou vodou, kterou jsem použil na omytí těch rukou. A ze svého nádobička vytáhnu trichtýř, který do toho takhle strčím. Vezmu halapartnu. Takhle voda s trichtýřem, takhle halapartna a jsem připravený jít. Za 10 minut skutečně začne pršet. Když jste balili, zjistili jste, že stan je místy prokousaný. Zatím ne, zatím to vydrží, ale určitě to bude potřebovat nějak vyspravit. Jo, myslíte, že ještě jednu noc by mohl vydržet, ale prostě ze spaní se melete, hejbe se s tím, nemusel by vydržet díl jak tu jednu noc. Jedno do večera je máme, pojďme. Budeme mít jejich stan, oni počkají venku. Přesně. Takže já vás poprosím teďka... Pak se poprosím 2 hody. A vás 2 jeden. Hoďte si jenom čistě K6. Bude takový jako hod naštěstí. Čím víc hodíte, tím líp pro vás. To si hoďte všichni. A pak se ještě poprosím na stopování. Takže ten 6 2. A nás... Kolik hodil pivko? Na stopování 8. Jde to dost pomalu. Vypadá to, že tvá dcerka se snažila zamést stopy a že se jí to i dařilo. Šikovná holka, no. Ano. Když zametala stopy. Když si představím tu cestu, kterou jsme v podstatě jako ušli do teďka a teďka po rozbití kempu a jdeme dál. Bren má spíš takový ty jako makrovědomosti toho, jak se pohybujou skupiny a není stopař, ale zase ví, jak se pohybují skupiny, ví, jak se pohybují armády celý. Najde tam nějaký vzorec toho směru, to znamená, že třeba pořád je vzorným poli těch stop v tom směru, ačkoliv jako po nějakým úhlem je tam nějaký orientační bod, za kterým se jako kdyby jde někde v dálce. Hele, když si to tak jenom jakou máš tak inteligenci? -2. tak to už naprosto přes. Dobře, máš nějakou jako orientaci nebo něco přežití v přírodě nebo něco takového? Mně jde jenom o to... Jenom selský rozum. Selský rozum a vojenský zkušenosti. Hele, dost se to klikatí.
Jednak je to složitý, protože opravdu musela hledat tu stezku, která tam jako nějakým způsobem vede. A několikrát to bylo opravdu, že se najednou prostě stopy zahly a o kus dál nebylo nic. Nebo naopak, vypadalo to, že stopy mají vést rovně, ale po chvíli jste nic nenašli. Ale jako co s tím selským rozumem? No jestli vidím před náma v tom daném směru, kterým jsme se teďka jako fakt za ten den a čtvrt pohybovali, tak jestli vidím, že jdeme k něčemu, co může sloužit jako orientační bod, že někde v dálce je třeba vysoká skála, nebo že tam začíná zelený les. Jasný, tam je problém, že jako orientační body moc nevidíš, protože ta bažina je celkem hustá. Je tam i docela dost stromů, ale zhruba si asi budeš uvědomovat, když si to tak jako přehraješ, jakým směrem jdete. Že jdete severovýchod. Tak chci pak se zrychlovat ve chvíli, kdy jako ztratí stopu a začne, že tím svým kukátkem prostě koukat po těch dalších, začne to jako fakt obcházet jako ten správný stopař. Předpokládám, že takhle to asi nějak jako dělá, když to mě oprav pak si. Ale pokud to tak dělá, tak jako vrem pak vždycky, hele, se na to, jdeme o kus dál a tam je zase najdem. A jdu tou přímou linkou v tu chvíli. A zase pak jako po čase, když dojdeme na nějakou pevnější prostor, tak ho nechám, aby zase našel další stopu. Chci to jenom zrychlit, já nechci určovat směr, ale chci to zrychlit. Jako určitě, já už se spíš budu držet toho, že pokud maže stopy, tak jsem jí to bez tak učil já, takže asi poznám svoji školu. A pak za další pořád je to docela dost lidí v bažině, to znamená, oni se nemůžou vydat úplně všemi směry, že jo? Protože se musí vyhybat těm tůním a tady těm věcem. Přesně tak, a to samý musíte dělat i vy. No. Jednou také, když vás Veren jako trošku popoháněl, tak díky vašim číslům, co jste si dali, tak se vám podařilo zapadnout v bahně. Vren naštěstí jako včas se stihnul zarazit, protože on byl ten, jako kdo vás tlačil ze zadu. Budete. Hele, sudá nebo lichá, pak s pivkem. Sudá. Pivko jedně sud. Dá. Tak v tom případě lichá. No. Hele, jednička, pivko, ty jako celkem v pohodě, ale pak jsi tam jako v bahně nechal botu. No, moje bota. Ne, pak jsi tam nechal botu, ne? Tam nechal Moje botu. bota. Moje bota, tamhle tvoje bota. No? Díky ti. Chci víc zavazovat kaničky. No, Jak chcete takhle, nějak vytáhnout? Dá se vytáhnout? řekněte mi, jak byste ji když tak chtěli vytáhnout. Já tam normálně vlezu, narvu tam ruku a vytáhnu ji jako úplně prostě na sílu, že jo. A dobře, kdo vytáhne Vrena? Se vytáhnu sám. Vren dostane lano. A lano bude o větev. Ale ty tam lezeš, chvilku to trvá, než ji nahmatáš, ta voda je dost taková hnusná, kalná. Ale budu počítat s tím tvým štěstím, s tou šestkou, prostě nahmatneš botu, tak tam vytáhneš takový jako velký bahnivý chuchvalec. Já? Dík. Vysypu a na nohu. Vysypeš, vyleješ tam, jako vrazíš nohu, teď to bláto tam přeteče, jako To je v pohodě. po okolí. Vytáhnete Vrena a pokračujete dál. Přestože Vren to jako trošičku urychluje, ta cesta fakt jde pomalu, protože místy opravdu tu stezku musíte hledat, abyste nezapadli, ty kaluže jsou tam docela zrádný. A jak jdete dál a dál, tak celá ta bažina jako kdyby potemňovala.
Je to docela takový ne úplně příjemný, tíživý pocit, jako kdyby celou tu bažinu něco obklopovalo, ale vy jste nebyli schopní určit, co to je. Není to jako kdyby to vám hrozilo nebezpečí, přece minimálně 2 z vás jsou zkušení vojáci. Bezprostřední nebezpečí necítíte, ale přesto máte pocit, jako že byste měli kontrolovat v podstatě každou zátočinu, každý zákoutí, jako kdyby tam něco číhalo. Klidně tomu říkejte takovej ten to dětkovatění, ale taky tady máte takový hnusný pocit. Vrenova jediná reakce je, že se staví tak nějak do té pozice před něma, i když teoreticky jako Pax by měl výst, ale Vren je jako pořád na blízku a v podstatě mu jenom toho si někdo s velkým postřehem může všimnout, že mu jako bělají klouby na té halapartně. Ale jako nemluví. Já teda, jestli to nebyla řečnická otázka, tak teda blbej pocit mám, no. Dobrý. Já totiž nevím, kdy si ze mě zase děláte jako to, srandu, Ne, a kdy to myslí. Teď jako žarty stranou, ale takovej ten zvířecí pocit toho, že je tady něco hodně špatně, ten teda já mám. A řekl bych, že koukám na ruku, nejsem sám. No nic, jdeme dál a vydávejte pozor a taky se zkuste občas otočit, jestli náhodou někdo nesleduje nás. A mluvím teda jako samozřejmě šeptem. Tímhletím stylem teda pokračujete dál. Nějakým opatrnějším způsobem. Přesto se asi snažíte držet pořád stejně jako to tempo. Procházíte zase jedním tím ostrůvkem a najednou máte pocit strašného zoufalství, smutku. Zároveň cítíte, že ten pocit není váš, ale celý, jako kdyby vás to prostoupilo. Pokračujete dál. Zase se nějakým způsobem dostáváte na ten ostrůvek. A Vrene, protože ty jdeš první, tak v prostředku toho ostrůvku najednou vidíš, že je zamrzlej. Je tam malej kruh čerstvě zelený trávy a okolo toho led, který zasahuje částečně i do vody. Vidíš tam do půlky omrzlej strom. Z jedné strany? Z jedné strany. Já už instinktivně teda jako luk a jeden šípne natažený, ale připravený. Tohle už jsem jednou viděl. Já se podívám na opačnou stranu po trajektorii té střely, která tam do toho asi narazila. Jako odkud to tak mohlo přijít. Když je to na jedné straně rozprsklý, že jo, tak hledám ten druhý směr, odkud to mohlo. No, není to, že by to bylo rozprsklý, ale uprostřed vlastně tohodle ledového kruhu je malej neporušený místo, kde je normální zelená tráva. Jak si to prohlížíš, tak myslíš, že to epicentrum bylo tam a šlo to prostě do všech stran. A co to je, Vrene? Myslel jsem si, že střela, ale takhle to vypadá spíš, že někdo něco vyzařoval. Teda Ta tvoje holka umí kouzlet? takhle ne. Můj mistr, ale nevěděl jsem, že by někdy něco takového zvládnul. Ale já nevím, co on všechno umí. To mistr. Ty už se ho někdy viděl pracovat s vodou, s ledem? Ale co si pamatuju, tak moc ne, my spíš jako chápeš kameny, země, písek.
a tak. No tak já se ještě nikdy neviděl dezertovat, že jo? To je pravda. A popravdě taky nevíme nic o těch dezertérech. Spíš bude víc věcí, které o všech těch lidech nevíme. Třeba jako nedezertoval, třeba je na průzkumu. Tajným. Tajným průzkum. No, Děláš si prdel? ne, proč? Já prostě furt nemůžu uvěřit, že by jako můj mistr, to je člověk prostě, který opravdu je zásadový a Takhle mu na tu helmu. Tak to dostaň do té svojí palice pod tou helmou, že tvůj mistr dezertoval spolu s něma. no, když myslíš, tak já si to budu jakože myslet a jinak si budu myslet to svoje, jo? Ale třeba měl nějaký báječný, skvělý, úžasný, fenomenální a geniální důvod, proč to Ty jo. udělal, což pořád nic nemění na tom, že to Možná udělal. možná je jako se mezi ně to, víš, filtroval, Filtroval, jasně. infiltroval. A hlavně, aby pak nefibriloval. Aby třeba nesublimoval. To nic. No, Musel někde subli- číst asi. ale sublimovat jsem ho jednou viděl, no, jako víš. Jo, já ani nevím, co to znamená, jenom mě to slovo napadlo. Takhle. Já jsem si to myslel, že ne, no to je jedno. Si pak počím nějaký knížky, které to vysvětlujou, teď na to nemáme asi čas. Vydáte se... Každopádně. No, promiň, povídej. Ne, jenom, že jako teda hledám topy ve finále, jestli teda prostředek není zamrzlý a všude okolo, je tam někde i vidět stopa v tom mrazu, nějaký otisk nebo něco takového, že to, co zamrzlo, co vyšlehlo ten led, pak odešlo jedním směrem. Hele, ty tam popojdeš k tomu blíž, aby si to místo teda prohlíd. No se ti na chviličku zatmí před očima. Mám takový trošku pocit nevolnosti. A na tom místě před tebou sedí malá holčička. Viděl jsi ji ve snech. Je to ona, tak 6letá dívka. Černý kudrnatý vlasy. Sedí tam, objímá si kolena. Naprosto zoufalej výraz. Nazdar, Delio. A kolem ní se rozšiřuje led. To už uskakuju dozadu. Instinktivně. Jak skočíš, najednou střih. Ta holčička tam není. Ty vidíš jenom zamrzlý místo. A uvědomuješ si, že to udělala ona. Ať už chtěně nebo ne. Neptejte se mě, jak to vím. Chce se mi říct, co tady blbneš, ale myslím si, že ty asi neblbneš, co? Ne, neblbnu. Já jsem tam viděl asi 6letou holčičku s černýma, kudrnatýma vlasama a co je horší, tak vím, že se jmenuje Delia, protože se mi o ní zdálo a dělala divné věci. Tím myslím divnější než ten led, který udělala tady. Mně se o ní taky zdálo, Tak to je ještě divnější. ale já jsem jí jako, rozumíš, Ty jsi... no, jedna rána kladivem. Mhm. Ale já jsem nechtěl, to já bylo udělám taky krok dopředu do toho místa. Tam, kde jsem viděl, že tam byl předtím Pax, tam byl taky. Popojdeš blíž a úplně to samý. Jednou vidíš před sebou tu holčičku. Úplně prázdnej pohled, stopy po slzách. Kouká se někam před sebe a kolem ní se rozšiřuje ten led. Jaká? Po chvíli prostě rozšíří se asi do těch rozměrů, který jste viděli a zmizí to. Ale já se taky mrknu, jestli můžu. Já
Já bych chtěl jít teda, pokud možno, jestli to jde, teda projít na to místo, který je nezamrzlý uprostřed. A chtěl bych tam zase přiložit ruce k zemi a zkusil bych jako se vcítit, jestli tam něco bude jinýho, než to znám obvykle, než to cítím. Hele, než k tomu dojdeš, stane se ti to samé, co tvým společníkům. Prostě najednou tady ta vize, která pak zmizí. Hoď mi když tak jenom jako na nějaký ty tvoje prosby. 18. Dobře, mladý, dobře. Nadějnej, no, říkal mistr. Hele, snažíš se do toho nějakým způsobem vcítit. Tohle vůbec neznáš. Ale určitě jsi slyšel o tom vyprávět. Mohla by to být magie, kterou používali vládci. Ty už jsi s pár elfama mluvil, byl jsi nějakým způsobem si uvědomoval tu jejich energii, když kouzlejí. Určitě si pár kouzelníků viděl v táboře trénovat. A nějakým způsobem si vnímal tu jejich energii. Tahle ta je jiná. Ale zároveň, jak si do toho vcítíš, projedou tebou všechny ty emoce, které jsou tam nastřádaný. Naprostý zoufalství, naprostá beznaděj. A na okamžik jsou ty pocity opravdu skutečně tvoje. Ale nepejde se mě... Jo, ne, máš pocit prostě, chce se ti brečet, prostě jako kdyby si přišel absolutně o všechno, co si na světě miloval. Ale neptejte se mě, ale já si myslím, že to je něco společného s vládcema. Tohle je něco úplně jako jiného, než známe u nás, než jsem kdy měl možnost potkat a jako jediný, co by to mohlo být a takhle to silně působit, tak to bude něco jako, to bude něco od nich. A vidíte, že pivko je dost jako rozbitej, jako, že dostal fakt asi, chtěl bych sem říct šlehu, ale to by nebylo správný. Dostal ránu prostě jako emoční a sahá hned do toho svého vaku. On tam má měch s pivem. Já si dám trošku pivka, jo. Jo, dej si. Otázka je, dej se. Podám Verenovi. Kdo nebo co je Delia a proč nám minimálně 2, koukám na Verena, jestli něco jako dodá nebo nedodá, leze do hlavy. Já tam cítím strašnou jako, nevím, bezmoc, prostě beznaděj, úplně jako... Odevzdanost, smířenost s tím, co přijde. Jakože už nemáš to ztratit, že ti všechno totálně šumák. Těžko říct, ale prostě bylo to strašně silný ta emoce a já bych to asi nevydržel tam být. No, to je v pohodě, na to si zvykneš. Tak tím líp, jestli je odevzdaná, přijdeme my. Je jednoduchý. Tak to je samozřejmý, ale pak by mě ještě zajímalo, kdo nebo co je Kápě a ten brácha mluvila s nějakým bráchou. Kápě je taková ta věc, kterou si dáváš přes ramena a přes hlavu. No jasně, a proč jí to odchází do války? Myslíte, že aspoň měli nějaký jako vize? No, zjevně se nám všem 3 zdálo o stejné holce a já teda nevím jak vám 2, ale já nočníma můrama netrpím. Mně se nic nezdálo. Tak my 2. Možná je to tady z toho místa a víš, je tady nějaká třeba silná energie, která to způsobuje, teď tohle není normální a ukazuju na ten let tam všude. To není, no. Vrátíme jako... čas. No
No nic. Jenom jak z pivka to jako svým způsobem vyprchává, máš pocit, že tohle je tady už sakramensky dlouho. Ale možná to blbost, ale mně se zdá, že tohleto, co tady je, tak že to je tady už prostě strašně dávno, že to je něco prastarýho, co tady možná vždycky bylo. A starýho Nevím. asi bys úplně neřekl, ale Jako hodně starýho jsem chtěl říct, no. Jako, že to tady bude delší dobu. Neumím říct jak dlouho, ale to tady není od včerejška. Třeba jsme tomu jenom vlezli do revíru. Tak se tím nemusíme zabývat, šel bych dál. Určitě. Kudy to pokračuje? kousek se musíš vrátit, aby si zase našel ty stopy. Vidíš, že se to Diana a ostatní snažili nějakým způsobem obejít. Což se jim asi i povedlo, že očividně nechtěli přes ten let přecházet. A stopy potom vedou zase dál. Podobnýma místama takhle projdete několikrát. Nenajdete tam... Ne zamrzlýma, ale zase vylezete na jeden ostrůvek. Jasně. A jakmile na to vystoupíte, tak slyšíte křik malý dívky. A vidíte ji všichni tři před sebou, jak klečí nad ležícím tělem. A volá, bráško, vstávej, prosím, musíš vstát, mami, táti, bráško, musíš vstát. A po chvíli ta vize zmizí zase. Na co koukáte? Delia se snaží probrat bráchu a zřejmě jí to nejde. Ale možná byla nějak jako moc nešťastná, měla nějaký nadání a to propuklo a udělalo to tady tohle. Jakoby otisky. Možný to je. A Delia je někdo, koho hledáme? Delia je ta holka. Ta malá holka, která zjevně má v sobě dost magické moci. Deliu hledáme? Ne, my ji nehledáme. Ale až ji potkáme, tak ji zkuste zabít dřív, než ona zabije nás. Logický. Další takový... Promiň, povídej. Vlastně, a ty stopy jsou kde dál, Paxi? Tamhle. Vidíš to tamhle? Tak tam ne. Tam chtějí, abychom šli. Takže půjdeme tudyma. Což frajer. Najdete ještě jedno takové místo, kde tentokrát vidíte dospělou mladou ženu. Černý vlasy jsou pořád stejný, ale má velkou pásku takhle v podstatě přes půl tváře. Všichni najednou cítíte vztek. Ta emoce váma projede. Očividně měla velký vztek, protože ten ostrov v podstatě celý vyhodila do vzduchu. Vidíte, jak se tam drží za hlavou, křičí rána. Prostě poryv obrovský energie, který tam rozštípe stromy na třísky. Zbytek chvíli hoří. A pak ta vize zase zmizí. A pánové se zase dívají na nějaký kurevský film? Teda obrázek? Co? Si to Myslíš prohlídíte? divadelní hru? Máme čas na tohle? Máme. Se tady furt zastavujete, furt čumíte na něco a nejdeme po těch stopách. Tak kurva, pojďme. Jdu pryč a vlastně ani nevím, jakým směrem, a jdu prostě pryč.
jdeš úplně blbě, ale to tě zjevně netrápí. Tak nečum a ukaž, kam máme jít. Ta holka byla podobná tý malý? Ta jednoboká? Byla tam nějaká podoba? Byla tam nějaká podoba. Dobře. Hm. Hledáme stopy. Ale projdeš to tam. Bren nasraně chodí z jednoho konce ostrova na druhý. Můžeš si pohnout? Ne? Najdeš Jestli tam. zase nechceš někde zapadnout v bažině, tak ne. Tak se uklidni, prosím tě, jo? Kdybys tady nečuměl furt do něčeho, co tady není, tak bychom tu stopu dávno měli. A poznej svýho nepřítele, to si ty nikdy neslyšel? Hm. Já nic tady žádného nepřítele nevidím zatím. Pojďme je najít. Pojďme něco Ne? zabít. Pojďme něco rozjebat na sračky. Že jsme v epicentru výbuchu, toho si nevšim? Ale není tady nic, co ten výbuch způsobil. Prosím tě, nekecej a hledej ty stopy. Jdeš teda hledat? To asi nepomůže, když se budeme dohadovat. Nesmíme jít tam. Jdu hledat stopy, protože se s ním nemá cenu hádat. Hele, tady ti to... Promiň, povídej. Já když tam takhle jako trošku Vren jako šílí, tak se jenom přitočím k Paxovi a říkám, hele, když půjdeme po těch stopách, tak stejně kolem těch obrázků půjdeme a ono to nějak asi znervozňuje, tak se vždycky mrkneme a jdeme dál a pak to asi nějak vyřešíme. Jo. A příště, až potkáme nějaký obrázek, tak nebudu koukat na obrázek, ale zajímá mě, jak se tváří Vren, protože mě zajímá, jestli to vidí nebo nevidí. A jakože na to se budu fakt soustředit, až příště zase uvidím nějakou holku jednovokou, malou, co já vím, tak si dávám pozor na svého společníka. A hledám stopy a jdeme po nich dál. Hele, tady ti to trvá trochu díl, protože uvědomuješ si, že to je, tady to místo je nějaká křižovatka, vícera stezek a nacházíš tady hodně stop. Mhm. Některý jsou starý, některý poměrně čerství. Tak, Chvíli ti trvá, než určíš, který jsou ty správný. Což se ti nakonec teda podaří. víš, ty by si na chvilku se tady v tom přestal santat, aby si mi pošlapal těch pár stop, který chceme najít, tak už Já bychom byli se těm pryč. stopám vyhejbám, ty seš tady, vole, mistr sledování stop, tak se věnuj tomu, mě si nevšímej, nikdo se tě na to neptal. Tak stojí na jednom místě. Takže tady se pohybuje víc lidí. Vypadá to tak. Dobře. Vypadá to tak. Mimochodem, tohleto je křižovatka v těch močálech. A ne křižovatka, že někdy někdo, kdysi dávno, ale že v nedávné době. Spousta. A kdo se tě ptal na vysvětlení? Najdi ty stopy a zjistí, kudy máme jít. Já myslím, že on je jako hledá, ale není to úplně to, víš, jako prdel. Jo, to je super, že to máme s komentářem. Pojďme něco najít, co můžeme dojebat. Mhm. No, můžeme dojebat celou tu misi, když nebudeme dávat bacha. Jo, nebo třeba když tady budeš vyřvávat, aby nás slyšel ještě někdo, kdo nás zatím neslyšel. Nic, hledám ty správné stopy. Hele, tvá dcerka je šikovná, ale učil si ji ty. Pamatuješ si, že měla že měla nějakou asi velkou kočku a zdá se, že kočku začala tahat spíš vodou. Mhm. Ale podaří se ti nakonec určit skupinu, kde jsou ty stopy různé velikosti a které šly tím jedním konkrétním směrem. Ta stezka se tentokrát stáčí, šli jste jako spíš na severozápad, teď se stáčí vyloženě jako k severu. A vizi sice už další nepotkáte, ale asi po nějakých ještě další hodině cesty na jednom už docela velkým ostrůvku
vidíte v dálce ležet tělo. Můžete si hodit postřeh, prosím, pěkně. Jestli vidím tělo, tak se koukám po okolí. Protože tyhle triky znám. 8. 11. Si. Něco tam vepředu leží, Vrané. Překvapivě. To bude strom. Já to jdu zabít. Pivko, ty taky vidíš tělo, koukáš takhle po okolí, vidíš tam takový docela divný stromy. Já ukazuju Paxovi. Že vím, že on to vede. Aby viděl, že jsem dobrý, jsem si všimnul. V Paxovi v hlavě jenom, proč mi ukazuje na to tělo. Asi má radost, možná bych ho měl pochválit. Ještě protože nejsem blbej, ne? Že vím, že se tady dohadovali, že nesmím být slyšet, jako tak na ně mrkám. Aby viděl, jako, že jsem dobrý. Jednou budu jako jistopas jako ty Paxy, možná. Ale možná je to právě díky tomu, prostě se od Pivka odvrátil, aby se nemusel koukat, jak na tebe mrká. To tělo leží opodál takového docela zvláštního stromu. Na první pohled to sice vypadá jako jabloň. Hodně pokroucená jabloň, zčernalá kůra. Ale na konci to vypadá, jako když visejí takový docela obrovský, divný, kulatý plody. Možná tě to zaujme, jak se na to zaměříš a pak si ty si uvědomíš, že se to celý pohne. Já už jsem asi tak na půl cesty, si myslím. Ty tam pokračuješ z vesela dál. Ne, já tam jdu, jakože já tam vidím, že tam něco leží, tak to jdu zabít. Hele, jak tam přicházíš blíž, vidíš, že je to člověk. Ještě se trošku hejbe, snaží se nějakým způsobem plazit dál od toho stromu. A hoď si... No, kolik jsi měl ten postřeh, prosím tě? 3? 3. Ani si házet jako... si postřeh nemusíš. Vy dva vidíte, jak se ten strom najednou pohne. Ty plody se roztáhnou a uvědomíte se, že na tom stromě jsou přirostlí vrány, který se prostě na toho Paxe na vrena vrhnou a začnou ho klovat. Tebe najednou z ničeho nic obklopí větve, peří, klovou tě ostrý zobáky, máš tu za 7 životů. Co děláte vy dva? To střelce. Co to kurva? Něco mě lochtá. No, já jestli tohleto vidím, tak tuším z toho, že to je něco nepřirozeného. Jsou to vrány přirostlí na stromě. No ne, říkám jako, že tuším, takhle, že pivko si jako to přeloží, že to je něco nepřirozeného a v té chvíli, a vidí, že to útočí na vrena, takže vyvolá kopí svatého světla, no pravého světla, což teda v Pivkově případě vypadá to prostě jako obrovský menhir a vysílám to směrem k tomu stromu. Jenom mi řekni, prosím tě, na co přesně to účinkuje. Ono to je proti magickým a nadpřirozeným tvorům. A Pivko v tomhle tom prostě vidí něco nepřirozeného, takže... Teď bych asi potřebovala tahák od Svobyho, jestli mlžný mutace jsou to, za co považuje mlžný mutace. A ono to taky třeba nemusí dělat jako nic, chápeš? Ale prostě Pivko se takhle vyložil. Tak si když tak hoď, jestli to sešleš a...
To je 9. Jako Ale- sešlu to, to je automaticky u mě. Dobře, takže před pivkem se najednou objeví obrovský menhir, který se rozletí do toho stromu. Tam se roztříští prostě na malý úlomky. Ale tomu stromu to nic neudělá. Tak. Mm. Nevím jestli dobrou zprávu, ale není to nic magického. Vrene, co děláš? Já jsem chycený a jsem pořád na zemi, nebo mě to zvedá? Nezvedá tě to, prostě se to jenom vrhlo, je to všude kolem tebe a ty vrány ti klovou, ale nějak tě nedrží. Já asi zase klidně opět pustím halapartnu. A já mám bojovou připravenost za 0 adrenalinu. Už mám 1 adrenalin, nebo ne? Jako tohle tě nasere, takže máš Já adrenalin. si taky myslím. To znamená, ale vy tam vidíte, že Vren se tak jako schulí do klubíčka, jako zmizí mezi těma větvema a těma vránama, nechá se jima úplně obejmout. A pak vší silou zkusím jako rozrazit všechno to kolem sebe. Já se nejdřív jako sám se dobrovolně s klubem a pak jako to zkusím rozjebat. Hoď si asi sílu, můžeš případně atletiku. A můžu k tomu přidat ten bezhlavý útok? Jo, můžeš. Patnáct. Já si hodím tady jako jenom čistě na sílu. Já mám 14. Hele, máš to všude kolem tebe, cítíš prostě... Přijde ti to asi jenom jako nepříjemný otravný dělbání. Rozrazíš to, vidíte, že prostě ty větve, ty vrány se rozlítnou. Ale vracej se zpátky. Na okamžik tam máš kolem sebe volný prostor. Zvládnu ještě, já nevím, jak to v pravidlech je, zvládnu ještě přiskočit k tomu tělu? Já myslím, že... Dát to tělo mezi sebe a ty větve, jako kdyby. Nebo sebe dostat za to tělo, takhle. Hele, úplně... Jo, zvládneš to. Kolik máš pohyb jenom? Parakotoul a... Trpasličí pohyb. Dobře, dostaneš se mu k nohám. Jsi na jeho úrovni. A jedou ty potvůrky, ty se tam... vrhnou na vás oba. A tam toho teda jako... Já jsem chtěla říct dojebou, ale... To říká Vren, ale oni jsou v dosahu, protože já jsem šel dopředu, že jo? On se ten strom celý hejbe a to tělo ještě nebylo dost daleko od stromu. Vidíš, že je v podstatě částečně roztrhaný, ale ještě žil. Tak byl jako rozklovaný. Ale ještě se žil, ale snažil se od toho odplazit. Není jich pro tebe v dosahu už tolik, nedosáhnou na tebe všechny. Ale ten dosah tam ještě je. Můžeš si tak hodit obratnost, jestli tomu prostě uhneš. Obratnost, akrobacie, reflex. 10. Ale bez problémů už tomu prostě uskočíš. Jo, jakože na mě a na to tělo, já myslím, že na kluky to útočí. OK. Ne, na vás dva. Já Okay. taky jsem si Jo, to myslel jasně, původně. na nás dva, jakože na mě a na tělo. Jo, OK. My asi nejsme s Paxem úplně v dosahu ještě. No, proto jsem se ptal, no, jo, jasně, už to chápu. Ty v pohodě prostě uskočíš kousek zpátky a vidíš, jak se ty rány prostě vrhnou na to tělo. Slyšíš nějaký akorát slabý křik. A po chvíli to utichne. Ten strom se prostě zvedne, ty vrány se zase schoulej. A je tam bez hnutí.
Pěkná dělá? mašinka. Pak s pivkem. No, já to druhý kolo pořád zkoumám okem střelce, takže když by se to začalo hýbat, tak příští kolo na to budu mít výhodu, ale zatím koukám teda. Mě trošku zarazilo, že se to přestalo hýbat. A maličko jsem se těšil, že to našeho kolegu minimálně chňapne ta větev a omlátí tam o nějaký kamen. Pivko si bere před sebe štít a jde a jakoby jde k Vrenovi a k tomu tělu, aby když tak byl schopný aspoň třeba krejt a nějaký ústup a tak, kdyby se to zase nějak probralo. A chtěl by zkontrolovat to bezvládné tělo vlastně, jestli ještě třeba není možnost s ním něco udělat. A když se jít nějak jako vyloženě opatrně? Jo, určitě, jako nepoběžím tam bez hlavy jako Vren. Ne, že si když tak můžeš udělat třeba plížení nebo aspoň obratnost, jak dobře ti to jde. Jo, tak to obratnost, jo, to můžu. Plížení a obratnost jsou moje excelentní disciplíny. A 10, jo. Jak jdeš kolem, jako jdeš fakt potichoučku, snažíš se dobře našlapovat, tě hledáš jako kudy kam jít. Jako na trpaslíka neuvěřitelný, jako chvíli je fakt úplně ticho. A pak tam nějaká ta větvička opravdu byla. Se ozve takový křup. A rozlehne se krákání a ty vrány se vrhají na tebe. Můžu mu tam skočit? Můžeš mu tam skočit. Tak já vyloženě, jestli to zvládnu, řekni mi, jestli ne, ale jak jsem že v nějaký ty vzdálenosti, tak já se jako rozběhnu, jak jsem nízkej, mám to blízko k zemi, tak jenom zvednu tu halapartnu, pokud můžu, a vyloženě skočím před něj s tou halapartnou takhle jako před sebou. Pokud nestíhám tu halapartnu, tak s rukama. Asi mi hoď obratnost. 9. Hele, celkem v pohodě, prostě skočíš tam, vykrýváš ty útoky, jeden tě teda zasáhne za celý jeden život. Nějaká potůrka tam proklouzla. Ale v podstatě udělal si přesně to, co si chtěl. Měli bychom se stáhnout asi. Ustupuju, vlastně v podstatě si tak asi jako naberu pivka na záda. A ustupuju s ním ale směrem k tomu tělu, protože já ho chci taky jako pozkoumat. No. To znamená, pokud se tam jako dostaneme tím, že já mám pořád čelo k němu, naváděj mě. A chci vlastně potom tou tupou stranu té halapartny jako kdyby nabrat to tělo asi někde u krku nebo tak něco jakože za čelist. To je docela pevná kost a vlastně táhnout to s tou halapartnou jako po zemi do bezpečí. Dorazíš možná, já si ten štít nad sebe a zkusím jako vzít to tělo za nějakou nohu nebo končetinu a jako pomoct táhnout pryč. To už je asi, bych dal jako víc akcí. No, každopádně vy tam pomalu couváte, pak ty jsi tam prostě seděl, viděl jsi, jak se strom uklidnil. Pivko už to vypadalo, že prostě projde a najednou se na něj ten strom vrhnul. Viděl jsi, jak tam skočil Vren a v podstatě odrazil celý ten útok. Má to nějakou hubu nebo něco takového? Vidíš v podstatě normální kmen stromu, akorát místo jablek tam prostě rostou vrány na to. OK. Běžný strom tady. To je normální stromy. Každopádně teď, jestli se to začne hýbat, tak proti tomu použiju oko střelce. Takže... Zatím se hejbal a jakmile ty dva odešli z dosahu, tak zase se zvednul a zase bez pohybu. Ty tam teda čekáš a vy dva jdete prohlídnout to tělo? Odtáhnout ho stranou a pak... Tak. S tím, že já nechám pivka, aby to prohlížel a já budu jako připravený hlídat. Ale stačí ho odtáhnout v podstatě jenom kousek, nějaký jako všude 2 metry. A ty ho teda prohlížíš. Chtěl bych prosím tě první zjistit, jestli ještě je nějaká šance, že by to, jako že by byl živý, ale...
Hele, ty si předtím asi zahlíd, že jako nějakým způsobem se taky snaží plazit pryč. V podstatě nechápeš, jako že to ještě zvládnu, protože to tělo je na cáry. Jo, rozklovaný. Jako. Rozklovaný záda, ruce, všechno. A těch pár posledních ran, jak se na něj ty rány vrhly, tak akorát dokončili to, co začalo. Je rozklovaný úplně na hadry. S tímhletím neudělám nic asi. To jsem nepředpokládal, a víš, kdo to je? No, předpokládám, že to bude jeden z těch, co zdrhli. Je to člověk? Je to člověk, no. Asi středně vysoký. Vlasy tmavý. No. A ještě něco u sebe? Zkusím zběžně se pojat, jestli v těch roztrhaných hadrech, jestli tam třeba není nějaký medailon, jestli třeba neměl na krku prsten, prostě něco zajímavého, co by ho třeba pomohlo identifikovat, nebo aspoň něco, co by o něm něco řeklo. Hele, nic jako vyloženě prsten, nic jako cenného nemá, ale najdeš u něj takovej Nebo dřevěnou vyřezávanou figurku. Ale má tady nějakou figurku jako puška, nebo nevím, modlu, malou, něco divného. Není to nějaká jako hračka, panenka, vyřezávám se, protože to je nějaká prostě taková jako... Vypadá to tak. No. Taková vyřezaná figurka. Ne moc dobře vyřezaná, jako ani nepoznáš, co to je pořádně. Mě to teda trochu zprasil, ale vypadá to jako figurka. A možná bychom ho měli otáhnout k Paxovi, ať on taky má to bystrý oko docela. Ten teď asi může přijít, ne? Já nevím. Může. ten strom se nehybal, ne? Nějak, jako, že by se nepřemysťoval, ten prostě jenom jako vždycky vypustil, když jsme se dostali poblíž, tak otevřel vypustil ty vrány na nás. No, v podstatě celý ten strom se jakoby jediný pohyb, který dělal, že se jako celý sehnul a ty vrány se na vás vrhly. Taková vrba Jdu mlátička. ke klukům, jestli už jsou mimo dosah. Snažíš se plížit? Ano, samozřejmě. Plíží. Mezi tím teda prohlížím. 15. Hele, ani vy jako neslyšíte, že tam jde pomalu. Kdybyste se nesoustředili a neviděli ve tmě, tak ho ani nevidíte, jo. Strom se ani nehne. OK, pak si jak je dojebanej. No, pěkně. Má úcta. Zkusil bych se zaměřit, jestli tam jsou ty rány jenom od těch zobáků, jako jestli je rozklovaný vyloženě. Jestli ještě něco. Ale to vypadá, že ho úplně rozklovali ty ptáci černý. Vypadá, že máš asi pravdu. Podle stavby člověk, víš, jak... Jo, to ještě z těch zbytků poznám. Mám 16 na postřeh. A... Nějaký předchozí zranění? Hele, možná nějaký, jako už hodně starý rány tam najdeš. Dobře. Prostě. Ale přijde ti to prostě, jako dřevorubcům se běžně stane, že se prostě, že se něco stane. Vypadá jako jeden z těch odvedenců, co scháníme? Přesně tak. Tak asi jednoho máme. No, to znamená, ty pitomci šli okolo. Jednou už jsme poslali zpátky To předtím. máš pravdu. Tohodle už. No, nemá žádnej batoh, nic. A ty jsi měl postřeh 16? Ano. Batoh nevidíš, Jasně. ale všímáš si meče. Takhle v křoví, ale ne zrovna příjemně blízko toho stromu. Ty si jako s tím postřehem jako koukneš na stopy, spíš to vypadá, že teď už 4 pouze, že 4 se podařilo jako proplížit, případně jako projít okolo úplně ne, protože není tam kudy. Jo, cesta kolem není. Ale vypadá to, že 4 se prostě podařilo proplížit a zrovna tomuhle to nevyšlo.
Má ten strom na sobě nějaký známky poškození, že do něj třeba mlátil tím mečem nebo něco? Asi se k němu ne. Ten meč leží blízko u stromu, dál od stromu? Blíž ke stromu. Jasně, takže se snažil něco krýt a pak to nevyšlo. Ten strom je polistnatělej? Jsou tam i listy. Právě, že pak si hodil hodně dobře na postřeh, že ty vrány jsou tam jako i hezky schovaný mezi těma listama a když se nehejbe, když jako tak nad tím přemýšlíš a ten strom se nehejbe, tak fakt to vypadá jenom jako, že na tom rostou nějaký hodně divný jabka. Mlha. To je věc, ta mlha. Čiže na mě aspoň Max nemluvíš. má nějaký toulec na zádech, nebo? Má toulec, ano. Pax. Ne, ten Jo, ne, Pax. ten Učím si šíp. Prosím. Půjčil jsem si šíp. Obmotám ho nějakým hadrem. Urvu si rukáv. Obmotám ho. Ty jsi měl, no pivo nebude stačit, no. Jo, chceš zapálit? Mhm. A nechceš se třeba prostě jít okolo? Mimo jeho dosah? No já bych ho zapálil. Protože pak tu půjdeme zpátky a třeba budeme spěchat. Vždycky si drž ústupovou cestu čistou. No a ideálně, aby ústupová cesta nevypadala jako slavobrána, tak aby si ji všichni všimli, že jo? To klidně může. Důležité je, že se jí dá ustoupit. Jenom upozorňuju, že pršelo, jo, takže je tam všechno mokrý. A jo, on vlastně prší. Jsem zapomněl. Jste si sundali ty kapuce, tak jsem zapomněl, že pršelo. No, takže nic. A to, jak do tebe narážely kapky deště, no jo, no, že se ptám. To si ani nevšim. Už říkám, že se ptám. Šíp, prosím. Děkuji. A pokračujete teda dál. Celkem i zrychlíte tempo, protože stopy jsou o dost čerstvější. A z nějakého důvodu se Diana už ani nesnažila to maskovat. Začíná být zoufalá. Nebo zraněná. Jdete asi ještě 1/4 hodiny. Projdete tam takovým docela úzkým, zarostlým tunelem ze stromů a křoví. A vyjdete na takovou velikou mítinu. A naskytne se vám pohled ze stromů. Je tam přirostlýho. Přirovnala bych to k obrovskému nádoru. Visí tam uprostřed té mítiny. Takhle šlahounama je prostě přirostlým k těm stromům. Na jedných šlahounech vidíte nabodnutý tělo, který už tam jenom tak visí. A opodál vidíte klečet 3 těla. Ty klečí. Koukají před sebe a výraz naprostýho zoufalství. Diana kouká někam, řinou se jí slzy z očí. Vidíš tam i svýho mistra, dobře je, pivko. Ten tam úplně něco si vyloženě mumlá, vidíš, jak pohybuje pusou a kouká někam před sebe. Něco si šeptá. Ten třetí tam taky prostě klečí a výraz totální beznaděje. Ten napíchnutý je další nějaký podobnej tomu, co jsme ho našli u stromu. Vypadá to jako člověk, že tam visí. Tady bych ukončila hru.